message is being transmitted at the request of the Calhoun County Emergency Management Agency. Police departments around the county have been flooded with calls about a siren going off randomly in the area. To sakra sem. Počkej, to je nějaký táborák. OK, ale proč jsem tady, když zrovna prší, WTF? OK, to je dost zvláštní. A počkej, tady je nějaký batoh? Proč by mohl být sakra černej? Možná protože to má ladit s mým merčem? Červená? A k tomu černá? Dámy a pánové, Billy Ninja Merch, HeyLookMedicka.cz, pokud byste nevěděli, objednávejte. Přidáte se tím totiž naší skill ninja rodinky a to prostě musíš, brášku. OK, my se tady jdeme podívat, co tam je, ta kuka. Dobře, máme tady 15 masa. A sekeru, torčky a trident. Proč trident, sakra? Na co mi je trident? No ok, dobře, nechápu, ale dobře. Zatím si jdeme tady nechat vypálit jídlo. A můžeme tady sklidit bobulky. Těch jsem si mimochodem všiml hnedka na začátku. Ty se můžou hodit ještě. Kdyby náhodou došlo jídlo, což ono jako jídla je dost, ale nevíme, jestli hrajeme na hardcore nebo na easy nebo na normal, takže se to může hodit. A půjdeme si něco málo potěžit reálně, protože nevím, co mě dneska čeká. A nerad bych byl příjemně nebo negativně překvapený. Jelikož tady vidím trident, tak si myslím, že to bude mít něco společného s nějakou příšerou, ale jakou sakra? Ty krásno, no já nevím, vůbec mi nenapadá, s jakou příšerou by to mohlo být spjatý. A tady pak máme jeskyně, no paráda. Počkej, co to slyším, racka? Kde je sakra racek? Počkej, hele, to je moje jídlo. Počkej, kam jde? On mi reálně snědl jídlo. Co si děláš, srandu? No běž pryč, odpal. On mi, dáme panu jenom já snědl jídlo, ale aspoň, že teda jenom jeden kousek. Kde je? Já jsem ho tady někde ještě viděl. Já nechci, ať mi sní další jídlo. Já se ho tam potřebuji dát, ale... Ok, kde jsi? Kde jsi, šmejde? Tamhle. No já ho netrefil. Zdrej. A už se sem nevracej. Ty krásu. Ok, tak tohle byl dost drzej racek teda. Co bys dělá tady racek? Ok, to moc nepovídám. Je přece racek, který nemá co dělat, ne? Hele, vydáme se pak do té jeskyně, bude to asi nejlepší, ať se nějak trošku vybavíme. Dáme pane, vidíte to? To je kříž. To je kříž. Ok. Tak to asi bude mít něco společného s nějakou dost děsivou postavou. Nebude to jen tak nějaká příšera? No, dobře, no. Tak jo, s tou moc radost nemám upřímně. No, vydal bych se do té kejvky, kdeže byla? Byla někde tímhletím směrem, ne? Pokud se nepletu. Ale paráda, máme tady hrozně moc oveček a všeho možného, takže to se bude hodit. Hele, tady jsem našel kejvku. Ok, hele, nejdřív se tady musíme trošku vybavit, aspoň nějaký základní věci. A já doufám, že. Co to bylo? Halo? Dámy a pánové, slyšeli jste to, co já? To znělo jak villager, ne? Pane bože, no dobře. Mám husinu. Já mám normálně husinu. Tak a dost. A dost. Takhle to nejde. Co to je za krok? Co to je? Co to je zač? Ok, rychle se schovat do jeskyně. Rychle. Oh, počkej, co to je? Rychle zakopat se, zakopat se, zakopat se, zakopat se, nekoukat. Ne. Oh. Oh. Rychle dolů, rychle pryč. Pane bože, co to je? Co to bylo? Počkej, to znám. To znám, tenhle zvuk. A ty kroky. Není to Siren Head? Ale teď Siren Head už jsme viděli v Minecraftu a nebyl takhle děsivej. Co to bylo, sakra? To nemohlo být Siren Head. Že by nějaká jeho zmutovaná verze? Ok, vypadá to, že odešel. Tak budu doufat, že to je fakt pravda. Ale dobrý, máme nějaký základní suroviny. Ty krásu. Já, dámy a pane, pojďme se radši vyspat. Já tady asi nechci být ve tmě. Pane bože, není tam, doufám. Proč je pořád bouřka? Ok, to je, bouřka je nejvíc nepříjemná věc, když máte v Minecraftu takovouhle děsivou postavu, reálně. Prostě bouřku nechcete. Ok, rychle pryč. Rychle domů. Doufám, že ji nepotkám. Rychle. Pane bože, já to všechno budu muset stíhat přes den, protože Siren Head útočí v noci. O ne, Creeper je tady. Pro boha. Ne, on je tady pořád, ten racek. Pane bože, já fakt budu muset nějak zprovodit ze světa. Ale jak? Asi takhle. Počkej, o ne. Tak pojď. Ale jak se zbavím toho Siren Heada? Já se bojím, že za mnou půjde úplně všude, kam půjdu. Ale můžem zkusit zdrhnout čistě teoreticky. No, musím prostě přijít na ten důvod, proč mi tady někdo nechal takhle bágl. A protože tady vlastně mám. No počkej, tebe nejdřív si vezmu, děkuju. On mi tady normálně žral i tyhle borůvky. WTF, ona je duha. Dáme parve, vidíte to, co já? Ona je reálně duha a krásně. Najednou potom, co Siren Head odešel. No, tak to bývá vždycky, ale. No dobře, musíme se vrátit, každopádně. Vrátíme se na to místo do té jeskyně. Ajajajaj, Creeper. Jdi pryč, brácho. Dobrý, neschytal jsem to a rovnou máme nějaký bloky. Paráda, ty se budou hodit teď, jako. Proti Siren Headovi fakt jo. Ale počkej, já jsem se vlastně ani nepodíval, jestli ten
Siren Head je jako normální, nebo jestli není nějak zmutovaný, protože reálně poslední dobou tady zažívám čím dál tím víc zmutovanějších verzí. A je to fakt divný a děsivý. Protože tak já už chápu, proč tam byl ten kříž. Proč se mi to snažilo varovat, že je tady něco nekřesťanského, nějaký démon. No ty krásu, dobře, no, tak upřímně, z tohohle jsem se fakt extrémně lekl, ale doufám, že teď už to bude v pohodě. Doufám, že už sem nepřijde. Minimálně ne aspoň přes den. To by vlastně neměl čistě teoreticky, protože chodí jenom v noci. A počkat, jenom v bouřkách, ne? Myslím, že všechny videa, co jsem o něm viděl, tak byly během bouřek, ale teď si nejsem jistý. Schválně, jestli víte, dám je pane, napište dolů komentářů, třeba budete vědět líp než já. Tohle je teda dost děsivý, ty liány, ty vypadá jak v oči, ale možná už jsem jenom fakt vyděšený a skeptický po tom, co se tady stalo. Potřebuji irony nějaký, hele, tamhle, ne, to je kopr všechno. Tady taky kopr. Počkej, tím to tady končí, jo, pro nás jako tyhle jeskyni. Ne, a tady to pokračuje, jo. OK. Zkusíme si vzít ještě trošku uhlí a mezi tím, dámy a pánové, jestli ještě nemáte odběr světlonečky, určitě ho tam dejte, protože to bude takovou speciální animaci. Nebo teda aspoň YouTube to říká. Je tomu doopravdy tak? To zjistíš jenom, když to zkusíš. OK, našli jsme další část kývky, ale pořád žádný železo. To jsem vážně našel jenom jedno železo všude. Já se musím do večera extrémně vybavit, protože jinak nepřežiju další noc. Ale jak když tady nikde nic není, sakra? Vede tuhle tu někam dál? OK, co to je? Dámy a pánové, vysvětlíte mi, sakra, proč tady chybí listy? A tam je rovnou ta zombie vesnička. No, to nezačíná moc dobře pro nás. Tudy musel jít ten Siren Head pryč. Ty kráso, jak je to tady celý spustošilý, ne? To si děláš srandu. OK, přežili to aspoň ty villageři. Halo, villageři, hej. OK, nevypadá to moc, že by přežili, jako jsou tady nějaký věci, ale... OK, tady je zombie villager. Chudák, sorry brácho, ale musel jsem. Ty kráso, co to je? On to tady kompletně zmasakroval. OK, máme ironové věci. Super. Ty kráso, jsem ani nevěděl, že tady může spawnovat vlastně. Ale tak možná tím, jak je to takováhle speciální vesnička, tak třeba tady jsou jiný pravidla, že jo? Kráso, ale co se tady stalo? A tady máme další. Wow, to jsme našli nějakou jejich pokladničku asi. OK. A poté už mám sakra, ale máme 5 ingotů. A pak máme i nějaký ten raw iron, dobře. Ty kráso, co to tady je? Tyhle, normálně se bojím, tady ještě najít. Protože to je prase. Panebože, to je prase, o který se asi taky postaral Siren Head. What the fuck? OK, tady máme další baráček, tak se tam pojďme podívat. Vidíte to, co já? Panebože, to je visící villager. OK, už vím, kam se poděli. A je ta krev tam. Tady je kráva. Počkej, OK, o tu krávu se asi taky postaral Siren Head. Panebože, já takhle ale nechci skončit. Ale farmy jim tady ještě vydržely. OK, dobře, no. Tak to jsem si teda myslel, že tady budu v bezpečí, ale nevypadá to. Musím najít nějakou jinou vesničku, dámy a pánové. Musím odsadit rychle pryč, protože tady zase kříž. Co se tady stalo? Tady nemohl být jenom Siren Head přece. Počkej, tady jsem ještě nebyl. OK, máme další jídlo nějaký, to se nám jako extrémně hodí, upřímně. Nemáme čas teďko pěstovat. O ne, začíná se smívat. Musím si rychle pospíšit. Ale hodně rychle, nebo budu další v této vesnice. OK, já musím rychle zdrhat. Rychle do kempu. Vlci, zdrhejte taky se mnou. Počkej, nemůžu je ochočit? Ne, nemám. Pane bože, já to nestihnu. OK, jsme tady. Dáme, pane, vidíte, to zachází sluníčko, stihl jsem to úplně přesně. Kráso, tak tohle to bylo fakt něco. Ale dobrý, doufám, že Siren Head teď nepřijde. Přes den na nás nemá šanci. Hej, zase mi někdo ukradl jídlo? WTF? No dobře, no, tak dávám poslední 3 jídla, co mám. Počkej, mám ještě něco? Ne. Ale teda můžu si vycraftit furnej. A z těch furnejsek potom můžu udělat nějaký železo, který budu potřebovat k tomu, ať se můžu vybavit. Teď jsem skopal kříž, tak doufám, že jsem to jako neudělal hroznýho. Doufám, že mi to odpustí. Stejně mě tady jenom děsil. Na co mi tady je, že jo? Tak, mám 2 furnejsky. Ty si můžeme dát takhle krásně sem a pojď rozdělíme si to hezky. Tak, OK. A takhle. Paráda, maso máme vypečený, takže zatím to vypadá dobře. Sakra vrána, nebo havran. Jo, ani nevím, ale je to taky dost děsivý, sakra. Mě tady něco prostě chce vyděsit. Takže tady někde teda v okolí něco. Počkej, tamhle je vesnička. Dámy a pánové, tak tam se musíme vydat, ale asi počkáme, než budeme mít nějaký základní vybavení, protože už nechci, ať zažiju to, co se mi stalo minulou noc. Jako upřímně, to fakt ne. Dobře, uděláme si kalhoty, ať máme aspoň nějakou full výzbroj. Tak, dobře, a helmu. Na helmu teď nemáme, ale máme na meč. A na krumpáč, ten ještě ne. Dobře, na ten máme teď. Tak, let's go. Možná uděláme takhle. OK, ale jak se bere tenhle batoh, můžu vůbec nějak vzít? To mám vytěžit, nebo? A, OK. Můžu se nadat na záda? Jo, ale pak nemůžu mít chestplate, aha. Tak já se asi nechám v inventáři. Dobře, děkuji. Ale necháme si teda vypít pár brambor ještě, než půjdem. A máme tak půlku dne, no. Takže pak si budeme muset pohnout břevonu. Nezdá se to, ale je to hodně daleko, když se na to tak podíváte. A ty vesničky už začínají tady. Tam bychom mohli být v pohodě, protože ta vesnička vypadá fakt v klidu. Já doufám, že tam budeme v pohodě, jakože tam se nám nic nestane, fakt
to doufám. Držte mi palce. Máme i luk. OK, takže fightit můžeme i na dálku, to je dobrá zpráva poměrně. A proč jsou tady campfire, sakra? Že by zkoušeli taky něco se Sirenheadem, ale nevyšlo by jim to? OK, nerad ruším, ale už budeme muset běžet. Tohle bude muset hold počkat na příště. Vezmu si jednu furnejsku, jednu si tady nechám. A musíme letět, protože čas utíká a my nesmíme otálet, protože nemáme času na zmar, jako. Tak pojď, musíme tam rychle doběhnout, dámy a pánové, protože... Ale jo, to stihnem snad do noci, uká? To jsou houby, já jsem si říkal, co to je, sakra. Dobrý den, ale tady už je villager, tak to už je dobrá zpráva. Tady už si myslím, že nás čekají jenom samý dobrý věci, teda. Doufám v to. Hele, chleba. Dobrý den, pane villager, co mi řeknete? Za 15 koulů jeden emerald, jo. A co můžu tady s emeraldama, co tady zmůžu? Kde máš vůbec kamarády? To jsi tady sám? WTF? Počkej, tohle to je za baráček, který je hnedka vedle jeskyně. Haló? Nikdo tady není. Ani zombie villager, tak kde má sakra kamarády? No, počkat, ještě předtím tady bych si možná udělal štítek, protože nemáme štít a pravidlo Minecraftu zní měj štít nebo seš tuhej. To je jasný, to prostě jinak to nejde. Dobře, kde teda má kamarády? Jdeme hledat jeho kamarády. Ha, tady je, nebo to je on? Počkej, to je možná zase on. Okej, to je zase on, jak se dostal sakra od tam teď sem. Co tady bude, tady někdo? Haló? Ale je teda dost zvláštní, že je to spawnutý takhle vedle kejvky. Takhle to přímě řečeno nepoznávám. To se děje fakt jako v hodně výjimečných případech. A proč je tady ta tráva takhle? Okej, tohle, to nemám vůbec dobrý pocit, reálně. Počkej, to je fakt pořád on, je tady jediný villager na celou vesničku. To snad ne, ne. Kde máš kámoše? Jak se zase dostal sem? WTF? Okej, on je hodně rychlej. Oh, nice, máme nějaký další dobrý věc. OK, už zase zmizel. Zase šel pryč. Počkej, ta vesnička ale byla ještě pak i nahoře, viď? OK, musíme vyšlapat nahoru, dámy a pánové, ale předtím budu potřebovat něco hodně zásadního, bez čeho nepřežiju, jak jste mohli vidět. A to je bucket. Yes. Tak pojď, vezmu si tady vodu. Sakra mi nejde nabrat. Tak paráda. A už můžu skákat, jak chci. Klidně jak kamzí. Jako upřímně by se mi hodilo, kdybych si mohl dát ten bagel nahoru teda, no, ale dobře, ještě jsem zapomněl, že nemám helmu hlavně. Jenomže ono se stejně asi moc nepomůže. Já vlastně můžu hodit ty věci do baglu. OK. Tak jo, tak pojď, hodíme tam takový ty zbytečný věci, které zatím nepotřebujeme. Hele, obsidian bych se radši nechal, ten se může hodit v jakýkoliv situaci. Tak, dobře, já máme batůžek cestovatelský, ty krásu. Kdo jsem tentokrát nemohl mít back to school edici, no. Ale dámy a pane, příští rok ji pro vás řídím. Že budete moct mít moje batohy, mikiny, trička, všechno možný. Mimochodem mikiny, trička a kryty a náramky můžete mít i teď, jo. Ale ten kryt na telefon, ten je fakt legendární. Ten se mi extrémně líbí. Tak počkej, ale musíme nějak vylíst ale nahoru. Ty jo, ale proč je to takhle odseklý od sebe? Haló? Je tady někdo v té jeskyni? Haló? A pavouk je tady. OK, tak už není. Vede to někam dál. OK, vede to hodně hluboko, já tam teďko nejdu. Určitě tam teďko nejdu, protože musím řešit záhadu vesničky, že jo. Není to vůbec to, protože se bojím. Ale tak zase do kejvky by se nevešel, si říkám. No dobře, tak tam asi pak zalezem večer. Tak pojď, hele, musíme se tady nějak vyšplhat nahoru teda. Jo, tam jsou další baráčky, tam by mohl mít kamarády. Ale teda stejně žije bez nich, což je takový dost smutný a děsivý taky. Tak, hele, lištička, ahoj. Já už jsem si říkal, proč se mě nebojit, jo. Haló, je tady někdo? OK, tady ne. Krom tráva je tam v domě, to je dost zajímavý, tady někdo asi dlouho nebyl. A nice, máme další brambůrky, pecka. Ale to je fakt všechno, je tady jeden villager na celou vesničku. A ne, tady jsou, čau, nazdar. Tak uka, co ty mi nabídneš? Hele, no, všichni mi nabízíte emeraldy, ale za ně mi nic nenabízíte, to je zajímavý. Hele, ale počkat, tohle mi přijde až hrozně podezřevě podobný tomu mýmu campfireu. Že by to udělali ty villageři ten campfire tam? Že by mě sem přivolali? To se asi nedozvíme, samozřejmě každý víme, jak villageři mluví. Asi tak jako nemluvně. Ty kráso. Není tady nějak málo domečků na to, kolik vás tady je? Ukaže třeba tady ještě někde dole něco? Ne, tady už se jde prostě dolů za tím jedním villagerem, který tam byl. A tady je kejvka. Jo, i s Iron Golemem, na star Iron Goleme. Nebojíš se? Tady jsou prostě dva, tři baráčky pro pět villagerů. Počkej, ne tady ještě. Ne, to je fakt ten, kde jsem byl. Není to nějak moc utěsněný. A co tady nějak campfire jen tak jako veprostřed cesty, že bych měl jít tudy dál? Halo, tady je kočka. Trdělá kočka. Halo, je tady někdo? Ne, ale zachází nám sluníčko. Rychle domů, nebo ta jejich vesnička přijde o život. Rychle. Pardon, já nestíhám dojít domů. No nic, budu se muset vyspat tady u villagerů. Rychle. Pojď. Villager, kde máš sakra postel? Počkej, villager může rozbít postel. OK, není asi teď čas na toto zjišťovat. Musíme do dalšího baráčku. Proč vy tady prostě stojíte? Už je večer a oni tady prostě stojí. Počkej, ještě tady vlastně byla postel. Tak pojď, tak rychle. Taky není. Počkej, cože? Co teď budu dělat? Tady nahoře taky byla, ne? Počkej, tady nebyla, jo. O ne. Dámy a pánové, co budeme dělat? Už je tma. A tam je moje bejska, já budu muset asi jít do své bejsky. O ne.
O ne, znova ne. Počkej, Aaron kolem nás určitě zachrání. Já se jdu schovat sem. Doufám, že mě to ochrání teda upřímně. Ne, on už je tady. On už je tady. Ani se nehejbej. Aaron kolem, zachraň nás, prosím. O, kde je? O, on ničí barák. Pomoc, on ničí baráky. O, pane bože, on nás zabil. Já se musím rychle vyspat. Co bude s tou vesničkou? A kolik mám vlastně ještě životů? Pane bože, vidíte to? Co to s tím udělal? Ty kráso. No tak to ne. To si z mě děláš srandu. Dáme pane, já už budu muset vymyslet nějaký způsob, jak se ho zbavit, protože tohle je masakr. Přežili to vůbec ti villageři? Ok, pojďme se tam podívat. Rychle, pojďme tam. Já doufám, že fakt přežil aspoň tyhle. Hej, kde jsi? Tady je ten jeden jediný. Doufám, že to neschytal. Oh, ne, on to neschytal. Díky bohu. Pane bože, dobrý. A co ty nahoře ale? Zase tam? On se zase dokázal nějak divně teleportovat? WTF. Počkej, nespolupracuje on s ním náhodou? Jak by jinak věděl, kde jsme? Dobře, půjdeme se podívat nahoru a tam se asi dozvíme odpověď. Nebo teda aspoň doufám. Proboha, jak je to tady úplně totálně vyšťavený. Halo, přežil jste někdo? Proboha, tenhle baráček to taky schytal. OK, dobře. Počkej, tady je normálně železo. On mi vykopal železo, ten Siren Head. Tak dík. Halo, OK, tady to nevypadá, že by to někdo přežil. Počkej, přežili to taky? To je trošku divný, ale. To je trošku hodně divný. Podívejte se na to, jak je tady, jak na tom skončila krajina a oni jsou prostě všichni v pohodě. Tady odsaď jsem předtím zdrhal. Tudle je fakt šílený. Podívejte se na to. Ale nechápu, jak to, že přežili. Tady něco smrdí. Oni mě museli prásknout, dámy a pánové. Vy jste mě práskli. Proto ani ten Iron Golem po něm neútočil. Protože prostě mají domluvu. Já musím rychle pryč. Ok, já si poberu všechno, co mám. Počkej, já si nemůžu vlastně vzít campfire. Já už bych ho pak nezapálil. Dobře, tak jo, hejle, přemýšlej. Siren Head, jak ho zastavit? Počkej, ty originální hře, jak jsem hrál na streamu, tak tam byla nějaká věž taková obří, že bych měl postavit věž a tam by se možná nemusel dostat. Ok, ale budu potřebovat fakt hodně materiálu. To nevím, jestli stihnu do večera. Budu si muset pohnout. Tak si vytasil tu nejsilnější zbraň a to je můj merch. Na chvíli jsem se na sebe oblíkl a šel jsem těžit, ať to všechno stihnu. Dobře, tohle by možná mohlo stačit, budu teda aspoň doufat. Každopádně musím teda udělat nějaký schody, přes který vlastně půjdu nahoru. Že jo, udělal bych to možná, hele, tady to uděláme, tak, a musíme si fakt máknout, dámy a pánové, si možná udělám čestku, do který teďko hodím, ať se mi to nedespawne, tak, ok, šup tam, let's go, tak jo, musíme teda začít nějak takhle, a možná by to chtělo i to, ať se to točí, protože reálně Siren Head je dost chytrej. A kdyby to bylo rovně, tak možná by se mohl o něco pokusit a to nechcem. To nikdo nechce. A já vůbec nevím, jak velký to třeba má být reálně. Já vůbec nemám tucha. Ale jediný vím a to, že Siren Head je fakt hodně vysoký. To jste vlastně mohli vidět na vlastní oči, takže si musíme pohnout. A ty krásno, no, nevím. Budu doufat, že to vyjde. Hodně budu doufat. Tak pojď, tady to zase stočíme. Uděláme z toho takovouhle vlastně vyhlídkovou věž. Ale mělo by to být vlastně asi vejš než tamto, když se dostal tam, ty krásno. No já nevím. Nemám z toho vůbec dobrý pocit, doufám, že to vyjde. Jestli ne, tak prostě končím. A to doslova, protože jednu věc, dámy a pánové, nevíte. Jakmile mě zabije, zaviruje se mi celý počítač. S tímhle tím modem se mi totiž nainstaloval speciální program, který když prohraju, což znamená, zemřu víc než dvakrát, tak konec. Pápá počítači. Panebože, já si musím dělat crafting tady, protože reálně nemůžu mít dole. Už dolů nesmím. Ono začalo i pršet z nějakého neznámého důvodu, je reálně. Nevím proč. Asi by mě to ještě víc vystresovalo. No, taky, že se to tomu daří, ale upřímně. Dobře, budeme. Za chviličku už budeme dost nahoře. Tak doufám, že to vyjde, prosím. No tak, musí to být. Nový počítač si fakt kupovat nebudu. Hlavně opatrně, jestli někde. Fuj, jak nic nevidím. To je hrozný. To je pěkně nepříjemný, jak prostě nikde nic nevidíte, dámy a pánové. Takováhle mlha. To dlouho v Minecraftu jsem nezažil reálně. Ok, potřebuji ten crafting vzít sebou nahoru, ale. Ne, spadlo mi dolů, no nic, tak budu muset asi udělat další crafting. Sice z toho nemám vůbec radost, ale bude to muset hold postačit, no, to dřevo. Doufám, že to vyjde teda, to dřevo. Ale mělo by, mám ho ještě dost. Tak hold budeme mít takhle nějaký mezi patra, kde bude crafting, no, nevadí. Když jsem Siren Head vylezl, tak se s tím může něco vycraftit, tak. Ale možná takhle už by to mohlo stačit, i když počkej, jsem vejš, nějaký jsem úrovni. 150. OK, dámy a pánové, z nějakého důvodu mám chuť vyzkoušet 158 vejšku. Přece jenom je to číslo na polici, takže třeba je to nějaký signál? No a nebo už jsem prostě fakt jenom zoufalej. To doufám, že ne. Tak pojď sem na 158, ne 156, 157, 158, let's go.
Tak jo, a takhle to už povede úplně všude. Pojď. Tak, dobře. Jsme teda na výšce 158. Teď už to můžeme takhle krásně položit a můžeme tady začít dělat nějakou bejsku, no. Nějakou rozhlednu. Já nevím, jestli se to povede reálně. Musí se to povíst, musí prostě, jinak to nejde. Dámy a pánové, zkuste dát like, třeba tomu pomůžete, ale tady už je mrzne. OK, jsem se 100% nedostane, tím jsem si jistý. Zachází nám slunce asi jo, ty jo. OK, musíme si postavit tady nějakou základní budku, ale jakou, když je tady tak málo místa. Dobře, tak jo, uděláme teda tady takovej základní, tady taky. Počkej, ale se dá chodit. Dá se tady chodit, jo, dá se chodit. Tak, uděláme takhle okno. Nebo počkat, okno by možná mělo být větší. Já nemám sklo. Dobře, tak tohle jsem hodně prokaučoval, teda upřímně. Tak teď nevím, co budem dělat. Já reálně nemám sklo. Tady se nedá vůbec hnout, ale je to hrozně malý, musíme to rozšířit ještě. Musíme to prostě rozšířit tímhle tím směrem. Já doufám, že dostanu se sem vůbec přes tohle. Nedostanu. Ani přes tohle, jo. Pane bože, co budu dělat? Dobře, nezmatkuj, hejle, nezmatkuj, už je noc. Tak jo, musím rychle zabrat, takhle projdu. Ani takhle, jo, okay, musím se skrčit. No dobře, budu doufat, že to zabere. Tak pojď rychle, rychle, musím to trošku zvětšit ještě. Já se sem vůbec nevejdu. Ale ještě ho nikde ale nevidím ani neslyším, což je dobrá zpráva. Doufám, že to taky zůstane upřímně. Tak pojď tak. OK, svedeme to na to, že tady už prostě nepotřebujeme mít žádný okna, tady prostě to zamrzne stejně ty okna. Okej, možná odsaď bych to takhle vzal. Tak a můžeme to teda takhle protáhnout až sem, ať tady je nějaký místo aspoň. Musíme tady nechat vlastně okno. Ty krásu, ten měsíc už vylejzá. Hele, tím jak je to rozhledna, tak by to možná mohlo být celý takhle jako nekrytý, když to blbě řeknu. Že by to jako mohlo být takhle. Okej, ne, není tam siren. Dobrý, ty krásu, já už jsem se lekl. Už jsem se reálně lekl, že ho vidím. No a teďko už to chce jenom jednoduchou věc, že jo, a to střechu. Jednoduchou pro někoho zase ne. Tak, pane bože, já se tady nesnažím o nějaký design, ale snažím se o to, ať ta střecha fakt funguje. Málem jsem spadl. Počkej, tohle tady vlastně mám někde uka. Tady mám crafting. Tak pojď crafting a potřebuju teda schody ještě nějaký. Tak pojď, to vyjde. Čup, čup. OK, já tady už na to kašlu, tady už to prostě zazdím. Tak, zazdím, kašlu na to. Je mi jedno, jak to bude vypadat, ale že to bude fungovat. Doufám, že to bude fungovat. Protože jak jste viděli, Siren Head může rozbíjet i domy. Takže bacha na něj, bacha na něj. Hele, dveře ještě musím udělat dveře, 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 který doufám nerozbije tady upřímně. OK, jsme vevnitř. Hele, co teda propojit ještě tady? No, možná přemýšlím, že tady to asi necháme, no ne, necháme to takhle. Dobrý, máme to, dámy a pánové. Reálně je to tam. Ale vezmu si sem ale ještě jednu věc, si sem dám takhle crafting nahoru, kde by náhodou bychom ho potřebovali. A čestku a nějaký bloky určitě. Tu dáme třeba takhle sem. Tak, hledám tohle, zbytek můžu vyhodit. Tak jo, mám někde štít. Já ho nechal. Ne, tady mám dobrý. Mám. Tak jo. Jdeme, dámy a pánové, jdeme dolů. A tohle ale musíme zbořit. Tohle tady bude hodně blbý. Jako hodně. Tohle možná se taky zboříme. Počkej, ještě přemýšlím, ať tady nespadnu náhodou, kdyby se něco stalo. Potřebuji ještě vzít tohle a musím dělat fensky. Protože nechci, ať se stane to, abych spadl upřímně. OK, mám fensky, musíme to tady teda trošku takhle. Jo, to jsem se stejně nedostanu, viď? Ale když měl bych si asi udělat nějakou cestičku, to jo. No, počkej, projde se tady aspoň přes tohle. Jo, přes tohle se projde dobře. Tak to jáme takhle a tady si musíme hlavně udělat ještě cestičku. Siren Head ještě nikde, ty krásy, mám extrémní štěstí reálně. Neskutečný. Bojím se, ať to nezakřeknu, ale možná bych tady ale udělal trošku únikový východ tady. Když už máme ty dveře, tak sem a sem radši ještě. A pojď, teď uděláme ty fensky. Pane, už je tam ta vesnička celá zmordovaná. No, máte, co jste chtěli, villageři, no, napráskali jste mi, tak máte prostě smůlu. Tak hele, takhle. OK. A udělal bych jednu věc, a to, že bych nechal přímo před dveřma tady takhle volno. A tady taky, ať můžu když tak zdrhnout, kdyby se fakt něco pokazilo. No dobře, teď už jenom vyčkat na příchod Siren Heada, no. Toho se dost bojím. Pojďme dolů, dámy a pánové. Tady nahoře se nám asi neukáže. Počkej, tady dole ani neprší. To se děláš srandu. Tady dole ani neprší. Dobře, tak to je hodně zajímavý. Počkej, tady už zase jo. Ale vypadá to aspoň trošku jako ten bunkr. No, no, když si to hodně domyslím, tak asi jo, vypadá to spíš jak had, ale podle mě OK, ne. Teď už mi zbývá jenom počkat na Siren Heada. Je tam, já jsem ho viděl. OK, let's go, musíme rychle, ale. OK, už ho vidím v celý jeho kráse, dámy a pánové, vidíte ho? Ty kráso, co to je za monstrum? To si děláš srandu, OK, musím pokračovat dál, jsem pořád v jeho úrovni. Počkej, ty už nejsem, OK, už jsem vejš než on, tak co? Počkej, musíme asi upoutat pozornost na sebe. Mám tady šípy, tak jo, pojďme. Pojď! Já jsem ho netrefil? Normálně nejde trefit. OK, tak asi budu muset se běhnout trošku níž a upoutat větší pozornost. Hej, Siren Heada, halo. Už běží, rychle nahoru, rychle. Rychle běží. Rychle pryč, rychle. Rychle nahoru, nezastavovat se. OK, kde je? OK, nevylezl jsem. Tamhle je role, pořád šplhá nahoru. Počkej, on tam asi nemůže vyšplhat, ty kráso. Pane bože,
On to tady celý rozbil a pak zdrhnul. Teď tak doufám, že se nevrátí, ale. OK, rychle ven, rychle nahoru, rychle nahoru, rychle nahoru, rychle zalíst. Já nevím vůbec, jak se objevil. Teď už je den, začíná den. Teď jsem se ho měl reálně zbavit. Počkej, on reálně se spavnul tady nahoře a zasekl se na tom stejném místě. Znamená to snad, že mě teď už nechá konečně na pokoji. Uka, hele, pokusil se nějaký útoky proti tomu udělat, tak můžete vidět. Uka, můžu ho zkusit hitnout? Počkej, on tady pořád skáče. On zemřel, dámy a pánové, on zemřel. Tenhle rituál byl úspěšný.